Tohle je návod na vyrobení papírového kelínku na parfém, na květinový parfém. Kelínek bude potom několika krocích vypadat takto. Nejprve si uděláte ze čtvrtky čtverec. Přeložíte ho do trojúhelníku. Pravý roh přeložíte takto. A řádně uhladíte nechtem. S druhým uděláte to tež a taky uhladíte nechtem. Aby vám vznikl tady dole takový trojúhelník. Byly dva rohy, které vám zbývají tady. Přeložte takto. A takto. Tyhle dvě strany stačí jenom mačknout nebo trochu rozevřít. A můžete do ní dávat své poklady nebo květiny na parfém.